už to točím. Můžu půl? To je nejlepší Warlock PvP z celého Defenderu. Jenže on píše, že právě to nejlepší Arkham byl na ATčku. Co to je kurva za debila? To je takový docela dobrý PvP hráč. Jdeme? Kdo? Jenže... Jakože já už bych to puloval. Tak jdeme. Jdeme readyček a no, takhle. Lol, dej mozek tu hrává. To není on. Já mám pocit, Není. že už to je celý Defender lidi. Není. Belko, Ještě není 900%, ještě není. to je jedno. Já jsem chtěl za 9. Dobrý, dokud všichni žijou, tak je to dobré, to bélko. Tahne se mu úplně Kavis, svobodně. Oza. Wow. Debenko ukázal, keby sa plamene na onom. Na bekvečku. Ozo za mnou. Hej, ti šamani to healujou, to není možné. Čo? Šamani to healujou, nemusím ani healovat. Dávám jenom Wilgrau tu raidu. Veď ja mám také hasta už to ide samo. Pokud ho rifta, kde mám 20%. Počkej, to přijde. Stále to hasta. Počkej, keď buchne ozo. Zas mám docku, ja? A toho. Mám nějak málo HPček, mi chybí asi Bůh. Už ne. Už to No, vidíte, jak jste šikovní. No já ten shot mám na cooldown a já jsem ten ještě když tak si řví o něho. A co jsi mi vůbec dal? No HP shot od Barriora. No, OK. Já mám tolik buffů, že už to ani nevím, víš co? Tak v klidu, však až ti skončí, tak si dáš já to nesleduju, jo? Jo, v pohodě. Mám na sobě Ozu. To dispelo skoršie ako ja? Nemáš. Spolu já. Pojďte, zaberte. Hej, ten Deimos je prej Shadow a ten Cripple mi prostě píše, že přijdu opravovat a všaký hovna, bože, posrali jste se asi fondu. Co to je, bože, co to je prostě? To vyscreenuj a zabanuj ho, vole. Nemůžu teďka, nejsou tady lidi. Tak spojte ty dvě ozy. Nádherný heal, ani cerečka nemusím odpalovat. No, hej, připomeňte mi, ať hodím Shadowa na blacklist do naší gildy, dík. Máte nervačku volnou? Mám totem Jaký? volný. Ber si za mě tu velkou ozu. Hodil som ti totem. Dík. Ten už měl být na tom blacklistu dávno. Jsem dead, vole, já jsem prostě skapal.
Dneska jsem Na přechylit, co? moje chyba. Resuju Uniho. Ne, měl zresnout temnýho. A pozdě. Ještě nějaký druh může restovat. Řeknu, jak se ti zvedne. Já jsem Ok, já jdu ne. já jsem přesto prošel. Nějak nám to tu začíná umírat, jo? Tak koukejte zabrat. Já už si radši Tak já připravím mám- cooldowny. Ty Ozy už běhají docela dost rychle, takže jste tam 2 oktanci, tak se o to postarejte trošku. Další Oza. Hlavně ty Ozy neplošněte. Že Huchu má s tím Mega. potom problém. No to odpaluj CDčka, už nese. Prdel, já musím skapat před celou firefází. Do píče za 15. Přežijte ještě. Šup, pojďte domlete to prosím. Pojďte. Než na 55. Zaberte. Ozy, Lidl. Healujte teďka raid, mám CDčka na sobě. Ano. Jo. Tak někdo hymnu. Já mám. Dobrý, je to naše. Ok, Je go. tam MLko. Jo, mám. Co go? Trinket Tak pro Máte natočené. Ale to nedávej nikam. Máme to natočené. Ticho, ještě Ozy, šup, dimižujte rychle Ozy. A ty vem itemy k sobě, Blowiku. Ať nezmizej. A krev je taky tvoje, protože sbíráš šardy. Healujte.